Takže pokud si vezmeme, že tato hadička je vejcovod, ano, tak sterilizace probíhá tak, že tady je abdominální konec vejcovodu, vejcovod je fixovaný k děloze, to znamená, že se nepohybuje. Takže pokud chytíme takto vejcovod, tak asistence to přidrží, ten peánek. Já nití provedu ligaturu. Samozřejmě, že vejcovod je měkký, není takový tuhý jako tato hadička. No, ale nemáme dobrou niť. Nemáte kus nitě někde? Tím vlastně je vejcovod zalomený. Ještě ustřihneme konečky, tím pádem je přerušený a ligatura zůstává. Tak když jsem byla těhotná, že měla jsem ty bolesti, otekla mi plodová voda, tak jako oni mi potom přišel doktor a jako to jsou jako strašné bolesti, to by jako si myslím, že žádná žena by nečetla v takových bolestech. Jo, prostě podepíše a je jí to prostě jedno, jo. Protože to jsou bolesti, že já nevím, by mohla klidně z okna jako vyskočit. Prostě jako chce to mít za sebou, aby už to bylo. A já si myslím, protože mi to zrobili jako tu sterilizaci, protože jako viděli, že jsem Romka, tak aby ty Romy hodně nerodili děti. Protože kdyby jako měli o to zájem nebo něco, tak by mi řekli jako prostě, že chcete to nebo máte na rozmyšlenou, nebo jako vůbec mi nedali na rozmyšlenou nic jako. Tak jak pokusný králíček nějaký. Takže v tomto konkrétním případě paní byla po jedné operaci císařským řezem, který běžel. Běžel určitým způsobem, vypadalo to, že poběží normálně. V době, kdy nastala situace, že to vypadalo, že porod normálně nepoběží a zvažoval se císařský řez, tak si myslím, že pacient má být informován o možnostech. To znamená, že paní byla informována o tom, že opakované císařské řezy s dalším rizikem pro další těhotenství jsou důvodem k sterilizaci. O tomto byla poučena, s tímto souhlasila a to podepsala. Žalobkyně se podanou žalobou domáhala, aby žalované byla uložena povinnost zaslat žalobkyni dopis následujícího znění. A vážená paní Ferenčíková, dne 10.10.2001 jsme vám na gynekologicko-porodnickém oddělení naší nemocnice provedli sterilizaci, aniž bychom vás řádně poučili a nenechali vás poradit se před provedením s vaším manželem, čím jsme vážně zasáhli do vaší nejintimnější sféry a způsobili vám trvalé fyzické i psychické následky. Za tento zásah do vašeho práva na ochranu osobnosti. Ne, my jsme nebojovali ohledně peněz, my jsme bojovali proto, že aby pravda vyšla najevo a aby se to už nestalo dalším Romkám, protože Česká republika hodně špatně posuzuje Romy ohledně nevzdělanosti a že dělají špatnosti a přitom to není pravda. Je tu i diskriminace v České republice, je to hodně znát. Jo, super. Hej.
Může se stát, že ta žena, třeba 18-19 letá, po třetí, po čtvrté těhotná, když ten porod začne, může jí prasknout děloha. To se může stát, proto z toho důvodu se nabízí ta sterilizace. Stejně se nabízí bílým ženám jako romským ženám. Teď je to tak, že si prostě žena musí zažádat, vypsat, nechat si dole v přijímací ambulanci, nechat si vypsat žádost. S tou žádostí musí jít na ředitelství, kde to musí potvrdit další 3 lékaři, že je indikována ke sterilizaci. Ano, to nemůže rozhodnout lékař na operačním sále, že bude sterilizace. To prostě takhle všechno podepsat. Ale mě řekli, že budeme mít holokostní tabulku. Řekla bych, že jako takhle procentuálně rodí více dětí romské ženy než naše ženy. Jestli se ptáte na můj názor, myslím si, že je to takovou politikou, kterou prostě u nás máme, s tím, že třeba je to takhle výhoda, když jsou na mateřské dovolené, mají přídavky. Já si třeba nemůžu druhé dítě z finančních důvodů dovolit. Oni mohou, protože mají třeba 5-6 dětí, jsou doma na mateřské, asi se jim to vyplatí. Mně by se to teda nevyplatilo. No. Vyhlášení rozhodnutí správní věci žalobce Helena Ferencíková proti žalované Vítkovická nemocnice AS. Prosím, dejme si Nyní povstaňte. Rozsudek soudu prvního stupně se potvrzuje a žádný z účastníků nemá právo na náhradu nákladů odvolacího řízení. Posaďte se a vyslechněte důvody. O péči a zdraví lidu výslovně uložil, že sterilizace se smí provádět jen se souhlasem nebo na vlastní žádost osoby, u níž má být sterilizace provedena, a to za podmínek stanovených Ministerstvem zdravotnictví. Z popsaného postupu je evidentní, že udělování tohoto kvalifikovaného souhlasu, že lékaři žalované vyzvali žalobkyni k udělení souhlasu se sterilizací až v průběhu porodu. Vzhledem k charakteru a hloubce zásahu vzniklo žalobkyni právo na omluvu požadovaného znění a vznikl nárok i na zaplacení zadostiučinění pro peněžité formy. Komunismus vytvořil ve zdravotnictví takovou zvláštní nezdravou atmosféru, protože na jedné straně všechno bylo jakoby bezplatně, lékař byl neomylný odborník, který nemusel přijít s pacientem diskutovat. Kdybychom byli velmi striktní, tak bychom asi přišli o větší část lékařů a všem bychom zakázali pracovat. Oni prostě mysleli, jak byli naučení ze škol, z života v tom komunismu. Oni se taky mění. Takže já bych to neviděl cestu represe. Ti lékaři by si zasloužili možná, jak si postihnout nebo zakázat výkon své činnosti, kdyby žili ve Velké Británii. Kdyby prostě žili x let v demokratické společnosti a věděli, co se patří, co nepatří. Tady na to postupně přicházíme. A vinni jsou stejně tak lékaři, jako my všichni ostatní. Tak jako u nás v Romu vám říkám, že prostě u Romu je tak, že třeba má víc dětí, jo? Že ta žena je pro ně jako vzácná, protože mu dává děti. Jo? No ale já jako podle manžela vím, že prostě můj manžel mi má rád a prostě se mnou bude. Máme spolu 2 děti a se nám úplně stačí, hlavně, že se máme rádi. Tak jsme spokojení, ale třeba je tam něco že tady v srdci někde ještě bych chtěl mít v životě další děti, protože my jsme mladí a myslím si, že určitě bychom mohli mít ještě další děti.
Takže potom, jak jsem už byla po ty podvazu a to všechno, tak mě potom po ty 7-6 dnů pustili domů, tak mě dali propustný lístek a tam mi řekl ten doktor, říkám, že co to mám tu říznu ránu na břiše a on mi řekl, že prostě udělali mi jako takový sterilizace, jako něco podvaze. Já říkám, to je dana a on říká, ne, to není dana, to je jako, že už děcka nebudete mít nikdy. Tak řekl mi to na plnou pusu, že děcka nebudu mít nikdy. Takže potom jsem tam stále jak i a brečela jsem a no už neudělala jsem nic a odšla jsem a brekem. Tak jsem mu řekla pravdu, že prostě mi udělali to, co jsem netušila, co mi to dělají. Protože nevím číst psát, tak jsem podepsala to, co jsem neměla podepsat. 78 jsem se tu stěhovala. No jinak, jak jsem tu bydlela, tak to bylo pěkně, to byly samé bílé, jo. Já jedna romská ciganka jsem tu bydlela, to byly zahrádky, kolotoče, kytičky tu byly. No prostě bylo to super tady. No a od té doby, jak se všechny odtud stěhovali, protože tu romské rodiny se stěhovaly, jo, takže ty lidičky, co tu bydleli, tak se asi buď dostali strach, nebo co, tak si stěhovali odtud a teď jsme tu taká samé romské rodiny, no. Takže jedeme z Ostravy, je to dlouho cesta, že, ale... Kolik tam asi bude? Možná, někde meškat. Od 7 hodin je to dost dlouhá cesta, co? Je to únavná cesta. No tak je, no ale... A tak určitě něco z toho bude, nějaký výsledek, nějaké... Tak, holky, co říkáte v tom Chánově, jak nás přivítají? Vzala jsi ty pistole? No, tak ty pistole nemám, to nepotřebujem, ale tak já myslím, že nás přivítají dobře, ne? Tak ale nás vyženou. Jdeme po první tam, že? No, tak... Proč by nás vyhnali? My jsme cigáni, my jsme cigáni a jdeme za cigánama. A my se asi snad domluvíme. No, tak já si myslím taky, že jo. Uvidíme, jdeme jim říct to, co víme my, ať vědí i oni. Ano. A určitě pořídíme dobře, protože každému jde o tu věc, kterou nám. Proto tam taky jdeme. Tlumočník, abyste rozuměli, co vám dělají. Psychologa. Na psychologa, do Beška by se nás dával, jako na pitovce, a potom nás provazovali. A když jsme nešli, tak nám vyhrožovali, že nám nebudou, ale ty rodiny přídavky a děti. A já jsem v té době měla 3 děti na světě. O to jde. Že z nás udělali tupce a pak nás dali pod kudlu. Někomu dělali třeba 4 stehy a mě dělali 24 stehů. A od té doby já mám furt problémy. Záněty jsou a hrozí taky nějaký, co ještě bude dál? Já bych se zeptala, jestli mohu. Kolik z vás, pokud víte, už stěžovali jste se na ombudsmana? Někdo tady podepsal nějaký stěžnost? Všechny jste už ombudsmana. Skutečně ten režim do roku 90 se netajili tím, že ty mnohočetné romské rodiny jsou zdrojem celé řady jako sociálních potíží. Také bylo všeobecně měřeno, že ta romská populace je méně kvalitní, nejen zdravotně, a zejména intelektuálně, než ta neromská populace. Já skutečně jsem ochoten věřit, takhle, ta poměrně vysoká čísla o těch
nebo předpokládaných počtech sterilizací se rozhodně nebudou týkat pouze romské populace především. Věřím, že značné procento těch sterilizací prováděno skutečně na žádost a se souhlasem tedy těch žen. Ale sami lékaři připouští, že těch sterilizací se dělá stále poměrně hodně. Já nevím, ženské, komu tady věříte, jo? Která je prostě férová, jo? K vám všem, nějaká ženská mezi váma. Jo, našla by se, ale jak říkám, není to takový typ. Jo, nejsme tady nikdo takový, je tady ta jedna, říkám, že ona by šla do všeho, že by nás i dokázala stáhnout, jo. Ale to je jedna, Jarmila, a jo, ale jestli by to chtěla dělat, to já nevím. To záleží všecko na vás, komu vy věříte. Ne, že jestli by to chtěla dělat. Komu vy věříte a koho si zvolíte. Protože by to bylo o ničem, kdyby měla být nějaká Jarmila, jo. A třeba vy byste jí nevěřili, jo, že prostě něco dělá pro vás. Protože to není tak, že ano, prostě je úspěch. Pro ten úspěch se musí něco udělat. Moje dětství bylo velice krásné. Já jsem byla jedináček. Vzpomínám si, že maminka mě moc hezky oblíkala, protože byla určitě na mě pyšná, i tatínek. Měli možná, že si přáli zrovna první holčičku, takže byli oba na mě pyšné, takže jsem měla strašně dlouhé vlasy, nosila jsem velké copy, maminka mi dávala velké mašle do vlasu a prostě mě tak oblíkala, že rodina vždycky, když jsem někam přišla, tak jsem byla taková jako panenka. A pracovala jsem pro Vítkovice železárny. Měla jsem strach z toho, co všechno kolem mě prskalo, takže jsem přicházela vždycky domů s brekem. Brečela jsem, že tam nebudu. V té době mi bylo asi nějakých 16-17 let mi bylo a potkala jsem se s mým manželem. Tak o manželce co můžu říct? Tak já jsem rád, že jsem si našel takovou manželku. To bylo jako, že se zdá jako kluka, který jsem ještě vůbec nevěděl prakticky nic o životě, že a vždycky jsem měl takovou představu, že si najdu manželku nebo ženu, že s ním budu sdílet dobrý život. Ne takový život třeba jak třeba moji rodiče, jo. Když to má člověk, mi se zdá trošku v hlavě, tak ví, co se tady děje. Trošku v hlavě, když to má. Ví, co se pohybuje, co se hýbe, nebo co se vlastně stalo. Ale nikdo to nechce vidět, nikdo to nechce slyšet.
děláte jedno a to samé, že ten děj pořád trvá, tak použijete spojku tak. Přiznám se, že jsem se s takovýmito výrazy nesetkala, ale to neznamená, že nejsou. Jo? Nejčastěji takže... Asi Romové moc teda nechtějí se zapojovat do většinové společnosti. Studovat a pracovat pracují i ostatní Romové, ale mám za to, že studovat už je nás méně, kteří studují a proto se potom na nás jako takhle dívají, že jsme už jako gáďové a že se prostě zapojíme do většinové společnosti. Jakoby závidí, mají domnění, že už nejsem jako Romka, ale že jsem jako gáďovka. Tak do Štrasburku jsem přijela protože jsem byla pozvána z Rady Evropy, aby se tady mohla zúčastnit naše výstavy spolku sterilizovaných žen. A s tím, že jak jsem říkala, že jsem prostě byla tak dlouhodobě doma, že jsem to chtěla vykřičet do celého světa. No. A teď právě proto to vykřičkuju do toho celého světa. Jako. Vše začalo před 3 lety. Několik organizací uskutečnilo setkání žen, které měly něco společného, a to zásah do jejich zdraví a životu. Everything began 3 years ago when several organizations arranged for a meeting of women who had something in common, namely that their lives and health had been interfered with. Na každém dalším pravidelném setkání jsme postupně zjistili, že nejsme sami a že nemusíme své pocity ublíženě a bezmoci tajit. At each of our regular meetings, we gradually realized that we were not alone and that we must not hide our feelings of injury and powerlessness. Na každém setkání každá z nás hovořila víc a víc o tom, co prožila, a všichni jsme zjistili, že najednou se cítíme mnohem lépe, když konečně můžeme o všem hovořit otevřeně. At each meeting we spoke more and more about what we had lived through and discovered that we suddenly felt much better when we could finally speak openly about it. Tak se cítíme i my ženy. Ztratili jsme poslání, zázračné poslání ženy na tomto světě. Je to jedna z našich žen, paní Marta. An apple tree which stops bearing fruit is no longer worth anything and the gardener just chops it down for fuel. This is how we women feel. We have lost our mission, the miraculous mission of women in this world. Přece je to nejkrásnější věc, když dítě může přijít na svět. Jak se tady říkalo, kolik jsme milionů lidí na světě, tak tím jenom prostě přibýváme, by jsme přibývali, ale jak se to vezme, je to pravda, že nechtěli, aby se romské děti rodily. Nevím teda proč. I nacikni na bari, joj, de čara v trovodjo, ori. Aj, na, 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 na. Ah